Filipe, samozřejmě hodnocení toho dnešního zápasu, byla to generálka na ligu, jak jsi s ní spokojený? Tak my jsme asi do toho zápasu nestoupili tak, jak jsme chtěli, ale hlava hrála, mladí kluci běhaví, bojovali a my jsme si mysleli, že to asi přijde samo, ale vyhráli jsme a pro nás je důležité, že musíme uspět příští týden v neděli proti Spartě. To bude klíčový, klíčový zápas do sezóny a budeme se snažit uspět. V tom dnešním zápase, co bylo špatně podle tebe a co bylo naopak dobře? Tak špatně, asi... asi bylo tam hodně, hodně věcí špatně, protože Jelava se nám tam v první půlce těch prvních 20 minut hodně dostávala, my jsme udělali chyby a z toho pramenili nějaké dvě, dvě šance, jednou z toho dali gól. No a my jsme hodně, hodně situací nedohráli, když jsme měli tak v druhé půlce 8, 9, strašně dobře rozetých šancí, ale buď tady jsme dali špatný center, nebo jsme si to nenahráli špatně a před tou 16 jsme skončili a to bylo tím, to bylo asi ten hlavní důvod, proč jsme nedali více gólů. Tak pozitivní bylo určitě to, že jste se do těch šancí alespoň dostali, i když koncovka měla být lepší. Přesto zeptám se na tvůj osobní názor. Myslíš si, že tato sestava, která nastoupá do prvního poločasu, bude ta ligová pro první poločas se Spartou? Tak to já, to já nevím. No. To musí zjistit ta trenéra. Ty osobně, jak se tady cítíš? Přece jenom tvůj přesun se odehrál před několika týdny, takže Stačilo jsi se už zabydlet v té sestavě a v tom ústvu? No tak ještě asi si, že to, nejde, to nejde hned, ale určitě kluky poznávám a žívám se s nimi, takže já myslím, že to bude už jenom čím dál lepší a lepší. Pro tebe jaká je taková ta nejlepší pozice? Je to ten defenzivní štít, defenzivní záložník? No tak určitě hraju už, vlastně všude hraju defenzivního záložníka, takže určitě ten defenzivní záložník. V Plzni připomeň vlastně, jak tam si se dostával do sestavy. Asi to nebylo úplně jednoduchý sestava, Plzně je hodně nabitá. No tak já jsem tam přišel před rokama a hrával jsem prvních 8 kol. Jsem hrával stabilně a pak se na mě nedařilo, trenér mě vystřídal a pak jsem se tam už těžko dostával.